Nazdar lidi, tady Nakaši a vítejte u dalšího dílu ze Subnautiky Below Zero. Tak, a jak jste si mohli přečíst názvu tohohle videa, tento díl bude... No... Lehce řečeno, velice speciální. Vážení přátelé, mám pro vás jednu dobrou zprávu a jednu velice špatnou zprávu ohledně Subnautiky Below Zero. Ta dobrá zpráva je, že vývojáři vydali nový update. Týká se příběhu této hry a dostali jsme obří balíček nového příběhu. Ta špatná zpráva, ale bohužel, velice převažuje tu dobrou a znamená to, že... Ano, já dneska zapnul Subnautiku Below Zero s tím, že budeme pokračovat předchozím rozehraném saveu. A jak se teď dozvídám, tak to bohužel nepůjde. Všechny savey totiž přestaly fungovat. No a pokud se mi nepodaří vyřešit nějakým způsobem, jak se dostat na starší verzi, nebo jak zprovoznit tyhle ty savey, což už jsem mimochodem zkoušel a dlouho jsem se na to zaměřoval, bohužel to nejde. Povedlo se mi přepnutím na normální, neexperimentální verzi se dostat na tyhle tři savey, které jsme kdysi měli rozehraný, ale ten, co máme rozehraný teďko, ten, ze kterého točím teďko sérii S2, bohužel ani tak či tak nejde spustit, vážení přátelé. Znamená to, že této série tímto dílem je konec a budeme muset začít novou sérii, avšak s příslibem nového začátku, nových věcí, nového příběhu a tak dále a tak dále. Bohužel, ještě jedna taková nemilá věc ohledně toho, ten nový příběh už tady sice je, ale ještě není dodělaný. Já už jsem to zkoušel, vážní přátelé, začal jsem novou hru a trošičku jsem se tam tak jako pohyboval, koukal jsem na to, co tam je. A bohužel vám musím oznámit, že ačkoliv bych rád tady teďko začal novou sérii s novým začátkem, tak no uvidíte sami, za chvilku vám to ukážu. Ale, no, jak to říct, ještě to není hotový, ještě to ani zdaleka není hotový, přišli bychom o strašně moc důležitých věcí na začátku a ta hra vás v podstatě na začátku hodí hned do fáze, kdy už jste u svého live podu, kdy se můžete pustit do širého volného světa, ale to pro nás znamená to, že bychom museli znova zahrát to, co my jsme už prožili a přeskočili bychom vlastně to důležité, to, co tady teďko tvůrci této hry tvoří, a to je ten nový začátek. Takže, pro mě to znamená jednu věc. Já budu muset počkat na velký update tohoto začátku, čili série S3 ze Subnautiky bude trošičku odložená. Je vynucená tady tímhle s tím špatným updatem, ale prostě bude odložená. A samotný tvůrci hry v tomhle tom updateu psali, že kdyby to nebylo nutné, aby tyhle ty savey přestaly fungovat, tak by to nedělali, ale že bohužel to bylo nezbytný. Takže to asi budeme muset respektovat. Každopádně já vám teďko ukážu, jak vypadá začátek nové hry. Je to taková malá ukázka toho, co nás v třetí sérii této hry bude čekat. Ale berte to s odstupem, je to fakt prvotní verze. A jenom nám to ukazuje takovej náhled do toho, jak by Subnautica Below Zero mohla vypadat v budoucnu. Takže pohodlně se usaďte. Zapamatujte si předchozí příběh, protože nyní už tady máme novej. No a jdeme na to. Užijte si intro.
environment is no longer safe, and your PDA has rebooted in emergency mode. Tak jo, vážení přátelé, jsme tady. No a jak se mi vidíte, tohle bylo intro. Dostali jsme se tady na zasněženou pláň, ze který tady široko daleko není úniku, kromě jednoho směru. Ale pozor, ten začátek nám ukázal spoustu věcí, od kterých se můžeme odrazit a který nám možná napoví, co nás do budoucna čeká v tomhle tom příběhu a v tomhle tom začátku. Čili já ještě jednou zopakuju, co se dělo na začátku této série. Na začátku této série jste se probudili na jste se probudili na základně, kterou jste tady měli postavenou, na kterou ale potom začaly padat meteority. Vy jste byli na průzkumu v prekurzorské základně, která mimochodem tady není. A potom jste se museli dostat sem do téhle oblasti. Tahle se oblast, pokud vím, tak vypadá úplně stejně, jako vypadala doteď. Možná trošičku jinak, tady ty vzorce a tak dále vypadají trošku jinak a určitě nebude ten vchod k té základně ještě funkční. Každopádně, to, co jsme viděli, pojďme si to tak jako trošku rozebrat. Tady máme náš unikový modul, tak já se do něj přesunu a povíme si, co vlastně tohle z toho by mohlo znamenat pro budoucnost tady Subnautica Below Zero. Takže, co jsme viděli? Viděli jsme odlet z Vespra. Předpokládejme, že to bylo z Vespra. Pojďme se podívat, jestli vůbec Vespr je tady někde vidět, protože... Já ho tady popravdě ani nevidím, takže to by mohlo být taky docela zajímavý. Možná, že podoba Vespra se bude ještě měnit. Každopádně, my jsme z něj unikali při meteoritickém dešti. Což znamená, vážení přátelé, že možná se dočkáme začátku, kde budeme chodit po Vesprovi, kde budeme mít průzkum Vespra jakožto průzkumné základny a pak se spustí meteoritický dešť a my budeme muset uprchnout v unikovém modulu. Zároveň jsme viděli, že unikový modul za sebou táhnul tenhle ten lifepod, takže možná ty lítající moduly, ten, se kterým jsme právě ztroskotali, nejenom, že jsou nákladní a mohou za sebou táhnout nějaký moduly, jako to vidíme u Sesly, neboli Seatrucku, ale možná, že v nich dokonce budeme moci potom ještě létat, což by mohlo být docela zajímavý. A zároveň se těším na to, jestli fakticky tenhle ten začátek bude o tom, že budeme na Vesprovi, protože upřímně prozkoumat si vesmírnou loď tady v Subnautice nezní úplně špatně a rozhodně bych ocenil nějaký takový začátek ve stylu: hele, jsme tady v pohodě, jsme výzkumníci, jsme na téhle stanici, ze kterých se vydáváme pomocí našich lítacích plavidel dolů na povrch zkoumat nějakou prekurzorskou technologii. No a nebo se možná, vážní přátelé, dočkáme i toho začátku, jako jsme tady okolo téhle planety a něco se stalo. Jo, jako v původní Subnautice. A musíme opustit tuto vesmírnou stanici a dostat se sem. Nevím, netuším, jak to bude. Možná, že Vespr ani nebude v našem dosahu. Možná, že Sam, jakožto naše sestra, nebude tady k dispozici. Těžko říct. Uvidíme, co nás tady v téhle Subnautice čeká. Zároveň jsme spadli. Počkat, jo. Zároveň jsme spadli sem a unikový modul sem, takže to znamená, že možná se potom budeme moct dostat ještě tam na tu část, budeme to tam moct prozkoumávat. A jak jste viděli, tak jsem sebral sníh, který teda teďko už asi v inventáři nemám, protože jsem vlez do vody a měl jsem ho v ruce, takže se mi rozpustil. Ale možná, že nás čeká právě v prvotní fázi Subnautiky větší průzkum tady těch pěších částí, těchhle těch ledovců a tak dále. Možná, že tam nás něco čeká. Možná, že i... Oh, pozor, ale je tady vidět ta základna prekurzorská, takže možná, že tam bude hrát určitou svoji roli. Kdo ví, vážení přátelé, kdo ví. Každopádně jedno je jistý a to, že ode dneška se tady Subnautica Below Zero bude ubírat úplně jiným směrem, než jsme byli doposud zvyklí. A... OK, a určitě tady, jak vidíme za začátku, bude hrát roli to, že
si budeme muset dávat pozor na tu teplotu, což byl vlastně prvotní záměr tvůrců této hry a bylo to vlastně to, co Subnautica Below Zero měla představovat především. Teploty, tvrdé, nehostinné prostředí, přežívání a tak dále a tak dále. Takže konečně se tak jako vzdalujeme od toho prvotního dílu a konečně Subnautica Below Zero začíná jít vlastním směrem, což teprve v posledních updatech a tak dále, tak jsme příběhově tak nějak trošku zažívali. Takže tohle si to docela schvaluju, líbí se mi to. Trošku mi mrzí ten začátek a to, že musíme opustit sérii S2, ale uvidíme, vážení přátelé, uvidíme, co nás tady všechno čeká. Já to beru pozitivně, i když jsem smutnej z toho, že Subnautica S2 musí takhle, tímhle způsobem skončit a budeme si muset počkat na sérii S3, až dokud se tady nepodaří nějak trošku vylepšit ten příběh, protože v téhle fázi, kdybych teďko začal hrát tuhle tu hru a sbíral suroviny, prozkoumával příběh a tak dále, tak určitě by dřív nebo později to došlo do té fáze, že bychom stejně chtěli zkusit ten příběh znova, protože bychom se chtěli dozvědět, co tam bylo a tak dále. Takže stejně bychom museli začít hrát od začátku a přijde mi zbytečný kvůli tomu začínat tady novou sérii, jenom dokud čekáme na nový příběh. Takže to by bylo asi tohleto. Já, jak říkám, pokusím se rozchodit ty předchozí savey a pokud se mi to povede, tak bych rád pokračoval v sérii S2. Pokud byste věděli, jak na to, tak případně mi dejte vědět, jestli se dá nějak downgradeovat na nějakou starší verzi nebo cokoliv. Tohle to hraju na Steamu a Below Zero bohužel nemám na Epiku, takže jenom Steam je pro mě varianta, ale myslím si, že to by nemělo být problém, Steam je naopak lepší v tomhletom. Takže tak. Ale bohužel to pro mě jako youtubera znamená to, že teďko nemůžu pokračovat v tom, co mám roztočeno, čili tahle série je teďko nuceně ukončena. Já doufám, že to nedáváte za vinu mě a že nebudete nadávat u tohohle z toho videa, že nebudete tady dávat dislikey u tohohle z toho videa, protože si myslím, že já na tom vinu nenesu, takže doufám, že naopak mě podpoříte a že naopak rádi počkáte a budete se těšit na další sérii z téhle hry. Já naopak vám můžu nabídnout to, že na streamech, který teďko pravidelně pořádám, ať už na YouTube nebo na Twitchi, je to pravidelně každý pondělí a středu od 7 hodin na YouTube a od 9 potom pokračujeme na Twitchi, na kterém mimochodem můžete dát follow, odkaz dole v popisku, tak můžeme Subnautiku hrát i nadále, můžeme ji tady prozkoumávat, můžeme hledat novinky a tak dále a až se dostaneme do nějaký solidní fáze této hry, tak můžeme započít tu novou sérii pořádně a tak, jak si to zaslouží. Takže s tímto příslibem se tady s váma asi budu muset dneska rozloučit. Ale rozhodně to neznamená konec Subnautiky Below Zero. Znamená to pouze nový začátek, který, jak doufám a jak znám tvůrce Subnautiky, bude velice epický. Takže tak, vážení přátelé, přijďte se podívat na streamy, ať už budeme hrát Subnautiku nebo něco jiného. Těšte se na Subnautiku S3, protože už jenom z toho, co jsme tady viděli, tenhle ten začátek by mohla být velice zajímavá. A já se s váma na ní budu těšit taky. Prozatím se mějte krásně a u nějakého dalšího videa na mém kanále, u nějaký další série, nebo kdekoliv jinde, třeba na Twitchi, se s váma loučím, mějte se krásně a čau.